Někdo mě sleduje. Začalo to před pár měsíci, kdy jsem začal mít podezření, že něco se mnou žije v mém domě. Nevěnoval jsem tomu příliš velkou pozornost. Začalo to nevinně. Kde mám mobil, klíče, peněženku? Ale tady jsem je přeci nenechal. Musel jsem je tam dát ve spěchu. Před pár dny to začalo být podivné, začal jsem si myslet, že mě někdo sleduje a obchází přitom kolem mého domu. Na dnešní noc nikdy nezapomenu. Ten člověk dnes vešel dovnitř, ale nejdivnější bylo, že měl klíče od mého domu. Slyšel jsem, jak něco hledá v lednici a najednou kroky blížící se k mé ložnici. Zavolal jsem 911, ale bylo už pozdě. Slyším, jak to škrábe do dveří a najednou prásk. Dveře se vyrazí z pantů. To něco mě po místnosti hledalo, když v tom jsem si uvědomil, že si koukáme přímo do očí. Ty jeho byly podlité krví. Než jsem se stačil zpamatovat, rozběhlo se to ke mně, vzalo mě to za hlavu a začalo ji trhat. Ozvalo se cvaknutí zlomeného vazu a po místnosti se rozhostilo ticho. Dávejte si pozor, když máte pocit, že vás někdo nebo něco sleduje v noci, když spíte.